Eliška Balcerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj, Eliško, ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer, Hanzo. Dobrý večer. Dobrý večer. Mohu nalít trošku nabídnout vody? A nebo mám víno? Radši vodu. Radši vodu. Ale to víno je dobrý. Teda už já to vím, já jsem ho tam vzadu viděla. To vy poznáte, když ho vidíte? No ano, protože je z Moravy. Takhle věříte moravskému víno? Jo, to je pěkné víno. Každé? No, ne každé, ale tady to ano, ten Spielberg. Že jo, že to je dobrý víno. No, to je dobrý víno. Vy už jste si dal? Nedal jsem si, protože se mnou nikdo nechce pít, to je taky pořád tohle. Já už bych pila, klidně. Jo, ty už bys pila, no tak... Ty taky? Když máš po výkonu? Tak trošku. No, vypadá krásně, podívejte se, jak perlí. No, já bych vám nalil. Ne. Ne. Já jsem tady poprvé, já se ještě bojím. Já se tady vždycky připadám jak poprvé a bojím se vždycky. No, Eliška Balcerová, teď jsem dohledával s vámi nějaké rozhovory a to za poslední období byly smutné rozhovory samé. No, tak od nich odskočíme a budeme se bavit o něčem veselějším. Ale je to smutné, protože já si vzpomínám na Fidlovačku, já jsem tam dokonce byl, když jste nás provázeli obnovenou budovou. Ano, a to už je 20 let. No, a já jsem někomu... Jste nemusela, ale já jsem pak někomu říkal, ať jde, že to je strašně zajímavé. A on mi říkal, že už to neprovádíte. A pak jsem se někde dozvěděl, že to bylo kvůli nenechavým prstům několik návštěvníků. Ano, ano. No, protože my jsme měli všechno v těch šatnách a v rekvizitárně, kterou taky samozřejmě diváci chtěli vidět, nebo ti návštěvníci, takže jsme provázeli vším a najednou nám něco chybělo. Tu nějaká hůlka, tu nějaký třeba hrníček. A my jsme zjistili, že oni si brali takový fetiše, prostě, že si říkali... A nám to chybělo v inscenaci, víte? Tak jsme to museli přestat dělat. Takže vám rozkládali takhle rekvizity? Ano, jednou jsme dokonce pustili do baletního sálu. Já kluci měli hole, který si v lese našli, takový pevný hole, s kterýma tak mlátili a tančili. No a ty hole zmizely. No to je nenápadný, opírali se, šli z divadla. No a... Jako tam se šel zástup Juru a všichni jako no stařeci. To nás to zmohlo. A odešli holi. A kluci přišli na choreografii a říkali, hole pryč. To je hezký. Tak jsme skončili. Tak nevím, co u vás třeba, co vám uvízlo. Dejte mi to zpátky. Já přemýšlím, já jsem pak neviděl všechna představení, takže nevím, z kterého kusu to bylo, to, co vám doma, ale... Ale my jsme to věděli. Musíte si odníst něco, nějaký zážitek. No jasně, zážitek a ještě něco. No, abyste ho měli někde zmotný. To je česká natura, že jo? No nejenom, teď tady vyprávěl, jak mu ve Švédsku tak něco ukradli, takže asi nejenom u nás. Ale je to smutný. Vy? Nápad je mu, jenom nápad. Jo, nápady. Třeba dramaturgický nápady se kradou. Že jo, to prostě... Já mám pocit, že něco si jenom myslím a už to hraje jiný divadlo. Jo, takhle. Tak stává se někdy člověka teda napadnou věci, které teď už napadly. Teď zrovna se to stalo. Jo, a co se stalo? Já jsem kdysi přišla za mým tehdejším šéfem, když jste tam právě procházeli divadlem, Tomášem, a říkala jsem, já mám jeden sen. Nikdy jsem neměla žádný sen, co chci hrát, ale tento ano. A co to bylo za hru? A hrál tam Mod. No, to je krásná hra. Je. Ale ještě prý jsem na to mladá. Tak ještě 20 let počkám. A víte, že jste? No tak, ale tak to byl jeden takový můj... Víte, to jsem si jenom pomyslela, nebo jsem to možná vyslovila a už to v tu chvíli nasazuju. A to je ten rozdíl, jestli jste to náhodou si nemyslela nahlas. No, já jsem to trošku si pomyslela nahlas. To se nedělá. To se nedělá. No, ale vy jste, jak jste odešla z Fidlovačky, tak jste si spoustu představení, několik, přenesla jinam? Ne, jenom jedno. Jenom jedno? Jenom jedno, to představení se jmenuje Můj báječný rozvod. A to je, možná ho někdo z vás i viděl. Nebo... Možná někteří z vás i pětkrát. A to mám radost. A to je představení, které hraju už 14 let. A kde to je dneska k vidění? Kde to hrajete dneska? No, já jsem v červnu odešla a řekla jsem si, že si dám od divadla trošku pokoj a že třeba se tak srovnám. A ozvali se ředitele ze studia 2 na Václaváku a řekli, že bych si to tam nechtěla jednou měsíčně zahrát, abych to nezapomněla. Protože to je dvě hodiny textu sama. Říkám. Ale po kolikátý to tak hrajete za těch 14 let? 700krát, možná už 800krát. To se dá zapomenout? No ne.
Zapomenout se to nedá, ale začnete dělat chyby. Víte, protože už to tolikrát řeknete, tak právě to tolikrát opakované najednou si nevzpomnu na nějaké jedno slovo, úplně jednoduché slovo. A toto se může stát. A mě překvapilo, že vás to představovalo strašně jako komediální herečku. No to bylo zvláštní, že se to přehouplo do té komediální polohy, protože já jsem to zkoušela jako už druhou hru. To je, jak někteří z vás víte, o ženě, která asi v 50 letech ji opustí manžela, najde si mladou 24-letou. Taková běžná situace. A... Vy jste teda říkala původně, že to je hezká hra, nebo že to je veselá hra. No. Já nevím, co no a právě, a no. Já jsem trvala na tom, že to je komedie. A Tajana Kališová říká, to je existenciální drama. A já jsem řekla, to je komedie, existenciální drama. Ty ses nikdy nerozváděla, ty nevíš, co to je. A má pravdu. A no, ne tak docela. Protože když tady byla autorka, no už tady byla třikrát, ta Geraldina Aron, která to napsala, novináři všeteční se jí ptali, jestli je to její příběh. A ona říkala, ne, tak jako, přítelkyně mi něco řekli, něco, tak jo. A zase říká, opravdu tam není ani zbla, ona, no, pravda je, že můj manžel měl zvláštní tvar hlavy. A ona mu v té hře říká meloun, jo. Říká melon, já bych po palici praštila. Takže to byl opravdu její příběh asi. A potom, když jsme pak seděli na večeři, tak říká, jeden rozdíl, tam v té hře jsem napsala jednu tu dceru, její takovou tu ulítlou, ale já mám dvojčata, já je mám dvě. Mně zbyly z toho manželství dvě holky. Takže ona už tady byla třikrát, já jí říkám, že to je z ní zkontrolovat po 200 vždycky, ano. Jestli si to ještě dobře pamatuju. Zas brzo přijede. A ona je tady vždycky šťastná. Ona je Irka a já mám pocit, že je Moravačka. Ona je tak srdečný člověk, otevřený, že ty Irové mají s náma hodně společného. Víte, oni byli vždycky utlačováni velkým národem a tak jako... A když mačkáte ten národ, tak z něj vyjde to nejlepší. A ti Irové teď mají dramatiku, úžasné množství. A řeknu vám jednu takovou roztomilou příhodu. Napsala mi mail, že u nich v Británii, ona teď je v Londýně, dost často pracují Češi, Poláci v takových různých profesích, jako malíři pokojů, tesaři, truhláři a tak. A přišli k ní malíři pokojů vymalovat. A ona říká, já tam mám tvůj obrázek, protože ona to představení tady má moc ráda, tak mám tvůj obrázek na zdi, vyset z té hry. Přišel ten malíř, měl štafle, ty kyblíky, barvy, takhle to pořádá. Oh, Eliška Balcerová! Zařval. A ona říká, vy znáte? Říká, to já miluju! A říká, díky tobě mám hezky vymalovaný pokoj. To je krásný. No. A to mi napsala do mailu, říkala, tak představ si, že prostě přijde malíř pokoju a zařve Ježíši Kriste. No to tak, máte nádherný. Že jo? No to evidentně viděl nemocnici na kraji města? Nebo něco já nevím, kde to vzal, ale prostě poznal mě, to jsem byla ráda. Já jsem říkala, vidíš to, kam až sahá má sláva. No. Až do tvého obýváku. Až do obýváku v Anglii. No ne, ale vy jste se nikdy nerozvedla, že vy jste s manželem. Ano, manžel celý je život. Tady, ano, nerozvedla jsem se, je tady. Ano, věrně mě doprovází. Zdravíme ho. No a to je krásný, ne? 40 let. 43, prosím. 43, jsem vám chtěl ubrat. To je krásný. Ještě je. On je producent, to se doplňujete, ne? Vy si něco vymyslíte, on to zprodukuje? No tak, abych pravdu řekla, když jsme se seznámili, tak jsme před sebou tajili, co děláme za profesi, protože já jsem si říkala, to by bylo blbý, jako že herečku, a tak jsem se jako trošku žinírovala. Promiňte, co jste byla? No, my jsme spolu chtěli jít někam si sednout třeba do divadla, jo? No. A... my jsme se totiž poznali na tenise. Jo. Na tenisových kurtech. A on mi neřekl, že je producent, já jsem neřekla, že jsem herečka. Tak jsme říkali, půjdeme spolu do divadla. A já to napadlo koho? Já jsem mě, protože já jsem tam zkoušela, v tom Národním, oni hráli Jindřicha V. a já jsem chtěla se jít podívat na svého kolegu Luďka Munzara a věděla jsem, kde se to hraje. A hrálo se to v Kapličce. A můj muž, který prostě byl Pražák a divadlem prostě odkojenej, tak samozřejmě čekal u staváku. Protože činohry se vždycky hrály ve staváku. Ano. Ale tato velká se hrála v Národním, tak já byla tam a on byl tam. Takže naše první setkání bylo takovýhle, jako že... Jako první rande nevyšlo? První rande nevyšlo. Ano, ale pak už to dalšího.
Čili tak kdy jste si teda řekli, co vlastně opravdu děláte? No tak já jsem, on byl z takový jako noblesní měšťácký rodiny, měšťanský rodiny. Já jsem říkala, tam přijde herečka, teď se budou ošívat a tak jsem z toho měla takový. No a když jsem tam přišla, tak moje milovaná tchyně mě objala a říkala, já jsem celý život chtěla být herečkou. A chodila jsem jenom do tančit. Honzo, napověs mi, kam to chodila tančit k Burianovi? K Jenčíkovi Girls, děkuji ti. A takže ona prostě vlastně k tomu taky velmi tíhla, takže mě přijali s otevřenou náručí a pak už jsem to mohla říct. Ale jemu jsem říkala, prosím tě, co je to vlastně ta produkce filmová? Co tam dělá ten produkční? A Honza říká, no nic, ale za všechno může. Tak je to pravdivý? No, je to pravda. No a někdy jsem četl, že nějak vám doporučovali kolegyně, abyste si nebrala jeho jméno, abyste si nechala své To mi umělecké. Doporučovala kolegyně Švorcová. Jo, Švorcová. A ta neměla blbý rady někdy? Vy jste studovala s Jiřím Bartoškou, že jo? Který... No, ne tak docela. On byl starší, leč v nižším ročníku. Jo. Ještě s jistým Karlem Heřmánkem, protože třeba... Karla Heřmánka nevzali pro nedostatek talentu dvakrát na Damu, tak potom to zkusil v Brně. A tam, protože už jako byl starší, tak proto byli pod náma v ročníku a Jirka Bartoška tam byl zase na vojně. On byl na Damu na vojně? Ne, on byl na vojně v Brně. Že takhle a už tam zůstal? No víceméně. No, my jsme ho jednou pozvali před školu, paní profesorka Lázničková, to byla taková dáma, úžasná hvězda. V Brně a my jsme říkali, tam je stojí náš kamarád, on teda přišel na rande původně za jednou z nás. A ona se tak podívala z té školy, tak z toho okna, a ona měla takový tik, tak si tak udělala disky, tak si poposadila ňadra, tak lidi říká, ale to je zajímavý typ. To je vhodný typ pro kinematografii. No tak my jsme ho v tom zeleným, v tom trávovým úboru zavolali. Naučili jsme ho báseň, monolog a jednu píseň, takhle jsme mu dali kytaru a zlomili jsme mu prsty. Tak. A on zpíval pod tou skálou, kde proud řeky, cizčí na cedur akord. Když vyšel zpátky z té zkušební místnosti, tak jsme mu tu kytaru museli vytáhnout. To měl takhle do večera. A pořád říkám, nic se to nejde narovnat ty prsty. No a teď ty zkoušky najednou udělal. Vhodný ty pro kinematografii. No jenom, že druhý den už tam chodil po škole, jakože to udělal, nebo za tři dny na to. A potkala ho paní Vlasta Fialová, která seděla v té zkušební komisi. A říkala, dobrý den. A ona říkala, chlapče, vy to máte takhle pořád ten hlas? A on říkala, no jasně. A ona říká, já jsem myslela, že jste nachlazený. No a tak se dostal na školu. My jsme ho tam přihlásili, nacvičili jsme to s ním. A vidíte, to už je prezidentem. To jo, to všichni víme, ale to rande dopadlo jak? Dobře. Jo. A vy jste si zahráli možná poprvý spolu nedávno pár let, v Teorii tygra? Už jsme hráli jednou Manžele a Martin Mišička nám dělal syna, si vzpomínám. Ale toto jsme po letech se teda spolu setkali a musím říct, že to bylo setkání velmi příjemné, protože se dost dobře známe, tak si k sobě můžeme hodně dovolit. Víte, tak jsem říkala, že to, jak jsem po něm šla, jsem si mohla dovolit jenom proto, že ho mám ráda. Já to byla další taková trošku komediálnější role. Ne, že bych tu paní chtěl doma, ale no, jako divák, když jsem se na to díval. No, ono to, z jakého úhlu to berete, víte? Pro toho chlapa to asi nebylo moc humorný, ale mnoho žen se v tom poznalo. To bylo to zvláštní. Že říká, jak jsem mu tam vylila to kafe, říká, to není dobrý, já ti udělám čaj, tak to já dělám taky. No, ale vy ne asi. No tak to říkala ta paní. Já vím, no, ale říkám, vy jste si... Ne, já to nevylejvám kafe. Říká se, že tady pan manžel je... No to je jedno, pojďme dál. Že? Ale co vás vlastně dovedlo k divadlu? Já vím, že maminka byla ochotnice. Ona byla vášnivá ochotnice, ona taky krásně zpívala. A takže já jsem jako malý dítě s ní chodila do těch zkoušek, jak jinak, protože jsme byli s maminkou sami se sestrou, tak jsme pořád vlastně trávili čas v šatně po večerech. No a tak mě to divadlo zavonělo, no.
na tom malém městě, kde já jsem vyrůstala, tak tam jste se mohla stát buď zdravotní sestrou, anebo sedět v sámošce u pokladny. To byly takové dvě profese, které tak... Nebyla to pestrá nabídka zrovna. Mladý holky dělali. Protože se tehdy mě dostala do ruky taková příručka, co si může takový mladý student vybrat. Já jsem tak listovala, bylo tam lecos. A najednou jsem našla konzervatoř. Ona byla teprve druhým rokem otevřena v Brně. Tam bylo napsáno, že se studuje líčení. A to jsem říkala, to je dobrý. To je dobrý, tak jsem říkala, tak se tam pojedu podívat. A teď jsem, prostě ta škola krásná, ona tam u Lužánek, nádherná ta konzervatoř. Veliká budova. No a teď jsem to tam všecko odříkala. Pamatuju si jako dneska Haničku z Lucerny, pochopitelně, jak jinak. Pak jsem měla jednoho Bulgakova, protože to se muselo, že jo, jednoho Rusa. A to byl ještě dobrý Rus. A pak nějakou bajku nebo něco. No a vzali mě na tu školu, nevzali, ale udělala jsem talentovky. Já vím, že jste nějak obdivovala ruskou partizánku Zojku. Jistě, ano, já jsem chtěla být Zoja Kosmoněmňanská. Já jsem totiž, no protože to byl tlak hrozný na ty děti, že jo. Já jsem nesměla chodit do Pioniera, protože babička to zakázala, vodila nás do kostela. Jo. Takže já jsem potají měla punčocháče a takhle ty nohavice. Měla jsem na to mašla, byla jsem Zoja, tak jsem měla to. Co na to babička? Asi stejně říkala, že to je Panna Marie, že jo? Ne, babička řekla, víš co, ty do toho Pioniera nepůjdeš, já ti ten červený šátek ušiju. Tak mi ho opentlovala červený takový ten a já jsem ho tajně doma si dala vždycky a pak jsem zase uškodila do kostela. No to mu říkala odboj. No to byl odboj. A takže takhle krásný punčošky. No punčocháče, červený šátek a říkala jsem si, to je úžasná hrdinka. Ono to bylo strašně složitý, protože v té době bylo ještě náboženství. A přišel ten pan zmíněný pan ředitel a řekl, kdo tady chodí do náboženství? No tak my jsme vystoupili, my z řady asi čtyři jsme tam byli. On říkal, podívejte se, tihleti bláhovci věří v to, že existuje nad náma nějaký bůh. A lítají nějaký andělé. A takhle se nám vysmívali. A děti se smály a říkali, že jsme hlupáci. No a takhle prostě nás trapili. Víte, to tak bylo v těch 50. letech. Já levačka, přeučovali mě na pravou. To se taky přeučovalo, takže já do dneška umím psát oběma rukama, tak víte. No ale když se vás vybavím jako Alžbětu Čeňkovou, jak běhala na ty schůze SSM, tak vám to docela... jsem jí to věřil. To bylo totiž takový nutný zlo. Ten pan Dietl tam musel takovýhle špeky napsat, aby to vůbec prošlo, protože celý to bylo velmi apolitický, víte, to téma. Takže my jsme tam prostě zastávali tady to nutné zlo, tam ta naše buňka svazácká, no, nedalo se nic dělat. Tehdy byla jedna televize, jak no, si pamatuje třeba ještě moje generace? No a nehrála, myslím, celý den ani. Nehrála, ale za to, když běžela nemocnice, tak jsem někde četl, že klesla kriminalita v celé republice. To je opravdu. Opravdu, když běžela nemocnice od 20 hodin, nebo od kolika to dávali, tak potom se veřejná bezpečnost říkala, že klesla kriminalita, že nikdo nekrad. Byli doma i zloději se dívali. Jak to dopadne, co s tím blažejem? Že se prý vyprázdnili ulice. No. Ono to bylo zajímavý prostě téma, protože to nebylo tolik těch nemocničních, jako ordinace v Růžové zahradě. To prostě nebylo ještě. A lidi hrozně zajímalo, jak to vypadá z té druhé strany. Jak ti doktoři žijou, jaký mají lásky, alkoholici, rodiny, rozvody, prostě milenky. A to je strašně zajímalo, protože to jsou taky lidi. Ano. Ale my v nich vidíme bohy. Já přijdu do nemocnice a to pro mě pámbu. On mě prostě něco uřízne a říká, je opravil mě, jo. To téma bylo úplně nový, to nebyl žádný Meš a žádný ještě tyhle seriály. My jsme tím, ten Dietl tím opravdu začal. A začal tím proto, že se ho to osobně týkalo, protože on tuto zkušenost s tou totální endoprotezou, která byla taky v Plenkách tehdy, to doktoři tehdy vyvíjeli ty klouby v Poldi Kladno. No a on to zažil, protože on měl právě operaci kyčle, endoprotézu a chtěl, abychom do té Mostecké nemocnice jeli na výzvědy a dívat se, jak to tam chodí, protože on ty doktory popsal, ti, kteří tam byli. Pan Dietl, protože to byl osobní zážitek, tak když ho přenesl do toho scénáře, tak proto byl tak silný. No ale to z vás opravdu musel udělat přes noc hvězdy, ne? Když se na to dívá celý národ. A to byla vaše taková první velká role. No, tak to si neuvědomili, my jsme si to neuvědomovali, že to bude mít takovýhle ohlas. Že druhý den prostě mi zastavili lidi a říkali, jak to dopadne, vezme si ji, bude mít to dítě, nebo to. A jo, u vás chtěli vědět, jak to dopadne. No, jak to dopadne. U vás nechtěli jako vyšetřit. Ne. No to chtěli jednou od Miloše Chopeckýho. To se právě říká. No, to říká spousta herců, kteří hrajou doktory. On říká, že čekala před Vinohradským divadlem na něj paní krásná, říkal, byla fešanda. A no, přišla a říkala, pane Kopecký, mě tady, víte, takhle tady nad kolenem a takhle začala dělat. A on se na to podíval a říkala, uříznout.
A po vás nikdo nic? No, občas. Dovezla jsem svoji maminku taky s totálkou do nemocnice a pan primář řekl, paní kolegyně, proč si to neuděláte sama? Ano. Proč si jdete za mnou? Tak aspoň asistovat jsem mohla, ne? Ale já jsem asistovala, to málo kdo ví. Když jsme se učili ty operace, tak pan primář Elíf tehdy řekl, musíte si k tomu stolu stoupnout. Já vás těžko naučím, co to je držet háky. Já vás těžko naučím, co to je za práci stát 6 hodin u ponku a být soustředěný na jedno místo a udělat tu operaci dobře. A tak nás tam postavil. Takže my, co jsme hráli doktory, jsme se museli ráno být na vizitě, jsme jezdili v 5 hodin ráno do mostu, umejt na sál a prožít s nima ty operace. A potom jsme sakra věděli, co to je, že se vám takhle klepou ruce, protože když držíte ty háky, tak musíte držet ten velký sval, tady ten kyčelní, který je rozříznutý od sebe, a ten sval je tak pevný, že musíte tak to držet ty háky od sebe, aby ten operátor viděl do té rány. A to už vám ty ruce už povolou, takhle se vám celý klepou. Já jsem tam tu scénu měla. Mm-hmm. Furt jsem se ptala, co to jsou ty háky a proč se jí klepou ruce. A oni mi ty háky dali. Jo, to bylo autenticky, jak potom... Ano. A oni mi ty háky dali a teď jsme museli prostě... Teď jsem to držela a to ještě stojíte na židličce, protože operatér musí vidět do té rány a musí být nejníž u ní. To znamená, my všichni ostatní, kdo jsme přislouvali, jsme byli s těma hlavama nad něj a teď musíte z výšky a takhle držet pevně ty ruce, takže se klepete pak už celé. To je strašný. To je strašná síla, jak to jde zpátky ty svaly. No a prostě tak nás to nechal všecko zkusit. No a já jsem byla opravdu účinná u toho stolu, že jsem uklízela, počítala roušky, všechno jsem podávala. Byla jsem jako na to prej šikovná, říkal, protože ženský jsou šikovný na ruční práce. A on říkal, a paní kolegyně, teď si to ráno sešijete. Já jsem říkala, jak je ten člověk, co tam leží starý? To je mladý kluk, ten to přežije. A já jsem teda poctivě šila. Jeden z těch, druhý z těch. A on říká, ježišmarja, tam mu to vyšívá. Vyšijete jak vlada. Oni ušijou 4-5 stehů, ono to pak dělá takové hubičky. A já jsem to šila, jsem udělala 12 štychů. Mm-hmm. No a teďka prostě já jsem byla tak spocená, tak šťastná, že každý šef byl jeden jak druhý. No prostě jsem to uháčkovala. Pak asi za 4 dny jsme byli zase na vizitě. Já jsem přišla k posteli a pan primář udělal, tak tady máme mladého muže, odhodil to. Říkala, to je pěkně srostlá rána. Takhle se na mě dívala a já, to je moje. Teď jsem se dívala na tu nohu. On chlapec už byl takový čiperný, už prostě na tom chodila. Teď prostě já jsem byla ruda, ale byla jsem šťastná, protože já jsem jednoho kluka fakt sešila. To vám teď můžu říct už. Někde lítá. A vy nevíte, jak se jmenuje? Nevím, jak se jmenuje, ale to už se nedá zjistit. Ale prostě... Škoda, že by přišel jednou paní Valcová, kdybyste se mi podepsala. Tady vedle ty jízvičky, do dneška jí mám. Ne, to už nemá jízvu, to zarostlo úžasně. Jo, úplně to. Po vás není vidět. 12 štehů. Ta rána už není vidět. 12. Protože ona to byla dosti vysoká jako rána. Mě ho bylo líto, jsem říkala, mladý kluk půjde do plavek, že jo. Tehdy se nosili takový hodně vykrojený slečny, víte? Já vám děkuju. Eliška Valcerová.